Akademickou první formaci. Zosuláková střela a je to gól. Vidíme první gól v posledních zápasech. Se Karlovy Vary zvedají. A to je vyrovnání. Jak dlouhou krosovou nahrávku poslal na Lukáše Kučeru, ale teď se prosazují karlovarští z rychlého. Stále Strachota, krásně se dostal Strachota do předbrankového prostoru. Tohle byla paráda, který Prix střílel, ale tohle byla chyba. Prix se trefil pouze první blok a obrovská šance Lebeda, 4-1 pro Karlovy Vary. Střelby a hlavně nebezpečnější. Tady je Křinka. Křinkova šance, Petr Křinka. Krásná branka, to tak nahrávat. Mohl v klidu sám zakončit. Tady je Kaluža, nádherná střela. Vojty Kaluži. Na křídle druhé formace uvidíme, jak tady nastoupí. Ta třetí, tady je Kohoutek. Jirka Kohoutek nastoupil s druhou lineou. A Lápa toho mohl využít. A na druhé straně je Lukáš Kučera. 5-4 pro Pardubice. Poloviny. Teď si golman Haleš nebyl úplně jistý, kde balonek má. A vyslal dobrý balonek na Kohoutka. A jistě by tak mohli přidat další gól. Ale hráč Miloš.